otápické prudeně CZ. Chtěl bych vám představit tyhle neoprenové obleky od firmy Aqualung, které naleznete pod názvem Jump Suite. Tyhle neoprenové obleky je tady v pánském provedení, v dámském provedení. Vidíte, že jsou naprosto stejné, jediné rozdíly mezi nimi je opravdu dámská velikost, že ty křivky jsou samozřejmě víc propracované v těch bocích, ta pánské, samozřejmě pánská velikost. Jinak barvy a různé emblemy, co tady vidíte, jsou stejné. Tento oblek je v tloušťce materiálu 5 mm, takže je do takových normálně středních vod. Pokud chceme opravdu studené vody, tak je výhoda použít nějaký převlečník anebo opravdu krátký short nebo nějaký doplněk pod tento oblek, aby jsme se mohli koupat ve studenějších vodách. Varianta tady, co vidíte, se prodává buď samostatný oblek, anebo můžete zakoupit i o něco dražší, který je vybavený i kuklou. Anebo si kuklu můžete dokoupit zvlášť nebo jinou, jakou chcete, nebo máte třeba. Tento oblek, jak jsem říkal, je z 5 mm materiálu, normálního neoprénu. V oblastech, kde je zvýšené tření, jako je podpaží, tak je takový odolnější materiál, který je i o něco pružnější než klasický neoprén, který je po celém těle, což má za následek lepší pohyb. Kolena jsou taktéž vybavené nějakým Supratex materiálem, který je odolnější právě v těchto oblastech, když si potřebuji někde klechnout nebo jak vylezáme z vody. Ohledně haubny, pokud máme haubnu k tomuto obleku, haubna je také originálně vybavena nějakým klipem, nějakým kroužkem, jsme schopni si tu haubnu tady pěkně zacvaknout po ponoru nebo před ponorem, tak aby jsme ji neztratili. Neopren je vybavený takovýma jednoduššíma manžetama, jsou to jen opravdu takové pásky, kroužky kolem zápěstí. To samé je vybaveno i kolem nohou, kolem kotníku, tak aby nám to zabraňovalo vniknutí vody. Zezadu klasický zip, vybavený šňůrkou, tak ať si můžeme neopren sami jednoduše zapnout. Suchý zips na krční manžetě. Tak, aby jsme si to mohli stáhnout, jak potřebujeme, samozřejmě. Komu se tato varianta obleku líbí, můžete se na něj kouknout nebo si ho rovnou zakoupit na našem odkazu, který naleznete pod tady tímto videem, kde se dostanete na naše stránky www.potapeckaprovina.cz, kde si samozřejmě tento oblek můžete zakoupit. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte nám like a nezapomeňte zatrhnout odběry, ať vám žádné takovéto video neuteče. Mějte se krásně a krásné ponory. Ahoj!